Překážky. Kavalety na zemi. Tady. Jak se je? Tak, stejně. Dobře, pokračuj. A potom? Tady Tak, teď to bude zkoumat. A potlač, potlač. A jenom tak, napni otěž. Výborně. Super. Pátky hezky, pod kontrolou do kusu. Tak. A pokračuje zpátky kolma. Jo, a zase kavaletky. A takhle, tak jak jsi šla v tomto rytmu, nic neměnit. Dej si jenom tu hlavu toho koně, ale takhle v tom rytmu hezky zpátky. Počkat si na to. Pokračuj dál, jo, pokračuj, že na chybu, pokračuj dál. Tak, zůstaň na kruhu. Tak. Dobře. A on srovná. Nechá na holení ale. A potlač. Jo, jo, super. Můžete tady pozor na ty předky teďka, ne? No.